tam mě vábí a poté zastoužím ještě víc. Ano, všechny tyhle nádherné opery budete moci opět shlédnout v přímých přenosech z Metropolitní opery, z nejprestižnějšího operního domu na světě. Mimochodem, já jsem tam byl, tedy v zákulisí. A představte si, že tam stále zpěty zachovávají šatnu Luciana Pavarottiho. No šatnu, on je to takový maličký kamrlík, asi takhle velký. Je tam jenom pianino a kanapé. No, takže atraktivní inscenace. Největší operní hvězdy. A co letošní sezona nabízí? Puccini, George Gershwin, Philip Glass. S těmi všemi se můžete shledat ve svém kině.